Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili speciální event na zlevněný Battle Pass a další slevové kupony. Od 30. března do 20. dubna máte možnost využít 3 slevové kupony v hodnotách 1,80, 2,40 a 5,40 eura. K tomu všemu se vám 10% z utracených peněz vrátí v podobě Huawei Points. Jeden Huawei Point rovná se 1:1 vaší lokální měně. V popisu tohoto videa naleznete všechny potřebné odkazy. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, tady je Brundajs, takže ksrotáta a bavil jsem se s Járou, protože samozřejmě odhraju spoustu bitev, který ve finále, ve výsledku vlastně nejsou úplně nějak významný nebo zajímavý, ale v řadě bitev zkrátka se objeví spoustu hezkých momentů. A přemýšlel jsem o tom, a možná tím trošku trpím, protože já si o svých bitvách úplně nemyslím, že by byly moc pěkný. Já nejsem moc dobrý hráč a nicméně občas se stane úplně normální bitva, která dobře dopadne a je jakoby pro ten úplně běžný výsledek, tak se tam odehraje něco pěkného, dobrýho, o co bych se třeba chtěl rád podělit. Takže jsme se o tom bavili s Járou, on říkal, jo, jako klidně to vem, klipni to, zkus to nějak okomentovat a když tak dáme to na ten vedlejší kanál, kde nejsou třeba tak významné bitvy nebo tak krásné epické bitvy. A toto je jedna z nich, vidíte, že už tady kus té bitvy utekl. My sice vedeme 1-0, ale nějakým způsobem se ta bitva otočí a ten konec bude docela zajímavý. Tady vpravo v tom křoví vidíte Baťáka a to byl velmi šikovný kluk. Jo, myslím si, že i díky němu ta bitva dopadla, jak dopadla. A nechci úplně navazovat na to video o té spolupráci na publiku. Nicméně ten konečný výsledek je bez pochyby postavený na tom, že tuhle ten člověk, tuhle ten hráč se mnou spolupracoval. Bylo jemu úplně jasný, co on má dělat, jak má dělat, jaký má tank. A zachoval se úplně bezvadně. Zkrátka úplně super. Jo, takže opět výsledek není žádný extra, ale zajímavý je ten konec. Jsme ve stavu, kdy vedeme 1-0, takže teoreticky jako by se mohlo zdát, že všechno je úplně bezvadný, ale úplně to tak nebude. Pojďme na to. Já hraju v shitbarně, takže Clipper, jedu za ním, teďko tam je to srovnan, vím, že tam jsou ty tanky, vím, a tady není vidět, jo, ale vím, že tady proti nám někde hraje Death Stara a vím, že tam je Convey, protože jsem si ho pamatoval. Jo, tady je jedna. Dva, tři, čtyři. Průměrný roll pod 400 na 4 rány. Proč bych měl mít aspoň průměrný roll? Jo, takže tady ho dorazím takhle, nabíjím, protože vím, už mám skoro nabito. Ten vystřel, jo, ten to provařil, zkrátka to, protože to provařilo. Ještě se o mě ramnul. Tady mu mám druhou. No, abych to nebyl já, zkrátka zadarmo, ale tady jsem přeci jenom ho dorazil, to už aspoň čtvrtou ránou.
a zůstali jsme dva proti třem. Jo, já mám míň jak polovinu hápek, on je plnej teda, drží si hápka. Dostane za 400, vystřelí si zásobník a je mu jasný, že on už tady nemá co dělat. On mi tady nepomůže. Jo. Já tam vidím mé stovku, vím, že za mnou je někde Dead Stará a teď si všimněte, on tam jede, on o ní ví. Jo. On o ní ví a zkráka jí tam zlikvidoval. Přesně to dělal, to, co se má. Super, když máte klip. Jo, ty první dvě rány byly mnohonásobně líp zaměřen, než to je to poslední, to jsem, tu poslední jsem vůbec neměl trefit. Jo. Ale otočili jsme to, on zabil tu Dead Staru, už je teda na ránu, ale teď tam jezdí okolo té zdi a čeká. Čeká na mě, točí se tam, točí se tam, točí se tam. Opla. Jo, pěkný konec. Dělo nahoru, jasný. Jo. Takže dopadlo to super, spolupráce fungovala, ten kluk byl velmi šikovný. Já mám 3800, 5 kilů. Jednička, není potřeba mít víc. Spokojenost s bitvou jako takovou. Jo, a nebyl to žádný dřevák, já jsem si nastřílel, on taky. Vidíte, že to je, jo, zkrátka, to je taky nějaký reroll. Jo, takže jsme si to užili. A to je všechno, takže hezký konec bitvy, třeba vám to něco dalo, když budete končit nějakou bitvu, takhle dva proti třem, dva proti čtyřem, přemýšlejte, podobně jako ten kluk v tom baťáku a i bitvy, které nevypadají dobře, můžou dopadnout ve výsledku pro vás nějakou satisfakcí, kde vám to udělá radost, že zvládnete ty konce. Tak, další chraplavý video u konce. Mějte se hezky, zdraví vás Brondajs, takže Xerotáta a zase u dalšího videa nebo poloklipu, nebo já nevím, jak bych to nazval. Zase se budu těšit. Mějte se, čau. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.